Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu a dneska to bude nefotbalový podcast, to znamená, že budeme odpovídat stejně jako minulý rok na vaše dotazy, které se nebudou týkat fotbalu, ale budou se týkat mě a Vilka, takže klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža, ahoj. ahoj. Můžeš klidně na první otázku a pojedeme nějak na přeskáčku, co je či... český, co slovenský. Já tu čítám, te, které ty otázky, na no bože. Já. Otázka na majstra Vilka z Levoče. OK, tak <laughs> to je hodně to. Víte, že je majstra Vilka? <laughs> Lebo je majst... ne. Je... existuje majster Pavel z Levoče. Aha. A on byl taky, že urobil taký na, v Levoče taký velký oltár, fakt drevený, asi Aha. 19 metrový, nebo kolko, a urobil ho majster Pavel, jakože to bylo jeho jméno. Čiže asi to borec <laughs> tak to myslel, že majstra Vilka z Levoče. Co okay. <laughs> přesně studuješ a co tě vedlo k tomu spravit si doktorát? opäť často na otázka, čo študujem, študujem strojarinu v, na Technické univerzite v Košiciach. A jinak to je niečo, čo, aj často sa ľudia myslí, že ja som Košičan. Nie som Košičan, mm -hmm. som z Levoče, tu som aj vlastne každý víkend, skoro každý víkend, ale cez týždeň som vlastne v Košiciach, lebo tam študujem, respektíve pracujem. Čiže to toľko. A čo ma viedlo k tomu spraviť si doktorát? Ja neviem, je to také, že 4 roky si študent, tie podmienky, ktoré musí splniť, nie sú nejako náročné. Dostávaš za to solidný plát, s ktorým vyžiješ aj v Košiciach, po dvoch rokoch ti ho ešte dvihnú a popri tom si ešte stále môžem robiť svoj futbal, svoje veci a škola ma baví. Čiže to je také, že dáva to zmysel a nezaberá to veľa času, nie sú na to nejaké nároky veľké, platia za to a, a tak proste Můžeme žít v košíčce a natáčet. Jak to, že za to platí? No, lebo jsem študent a keď jsi študent, jakože doktorát, doktorant, hmm. tak dostáváš normálně plat, lebo já ja už tam jakože reálně sedím a dokonce i vyučujem lidi. Hmm. Jo, ale stále. ten plat máš za to vyučování, nebo za to jsi no, student? Po, protože, no... V podstatě jako za vyučování, ale keď si vezmeš, že já ja odučím do týždňa dvě hodiny. Ah. <laughs> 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 Takže okay. tak, no a ještě po, roku, je špůjde, no. po ďalšom, po ďalšom, vlastne po ďalších rokoch mi to ještě o zdvihnu, zdvihnú. do dokonca aj tento rok mi to asi zdvihnú, pretože zazišla mzda hore a tak. Ale vlastne mm -hmm. mám to za to, že sa im tam napíšem nějaký článok, urobíš nějaký výskum a to, za to som vlastne platený. Ale ako vravím, že je to také úplně že v pohodičke, takže nie je to teraz nič, že musíš tomu venovať nonstop stop každú hodinu svojho života, vieš. Mm. A keď vieš si, nejako, si zmanéžovať čas, tak prostě ono to ide. prostě. trošku dáš tomu, trošku dáš tomu a nakonec zistíš, že ty vole v pohodičke stíhaš a můžeš sa venovať iným veciam. Mm. Takže mm -hmm. Asi, asi tak. Okay. A škola mě baví, vždy bavila. Doučujem ještě popri tom ľudí a tak... Jsem taky malý genius. Okay. Ne, genius nejsem, ale uh, genius nejsem, ale jakože. Zaujímalo. Pojď. Co se smíješ? Mě by vždy, zaujíma, mě by vždy za můj, píči, zaujímalo, Odkal, práša bere peníze na stravu, oblečení, nájomné, v domě bety, ak nepracuje, ani neštuduje a, a tvrdí, že mu YouTube vydělává málo, skoro nic. Český počátek. A co je kurva český počátek? Po, ne, počátek to je, to je slovenský bývalý minister financí taký, že trošičku už by měl v vase, ale za tam nesedí. A tak to trošku nakradl, no a yes. Tak. yes. Yes, yes, yes. A, a potom to v žádném případě neberte kouráčku, rád vás veď jinak by som to nebyl. Hele, tuže nebo takhle, co byla první otázka, kde je právě... Hele, ono, pra, tak mě normálně vydělává YouTube, ale já jsem říkal, že mě nevydělává jako fotbal netradičně, nebo mě ani velkově, jako fotbal netradičně děláme, nebo dělám, děláme, A čistě protože nás to baví a, a prostě si jde a to beru, takže hele, stejně bych koukal na fotbal, tak si u toho fotbalu, co na ně koukám, tak si prostě pustím stream, stejně bych si s někým chtěl pokecat o fotbale, tak rovnou nahráváme podcast. Jediný rozdíl v tom je ten, že kvůli tomu, že to natáčíme veřejně, tak tam musí být jako nějaká pravidelnost. Ale jinak jakoby... Um, nejno bych to asi jako nedělal. Ale co to bylo? A jo, a vydělává mi normálně můj osobák, že jo? Tak to je jednoduchý. Tady na fotbalné netradičně máme views kolik, víš co? Okolo do 10, 10 tisíc, no. málo kdy, nebo no, někdy to přijde i přes 10, prostě OK ale já když točím videa k sobě, tak prostě na nějakých videích mám statisícový věci, do jedno video už má tři kila, že jo, mám tam, mám tam jako žranec, ne za každý měsíc, ale ono ti to i postupně dobíhá, to znamená, že i videa, které jsou třeba rok starý, tak lidi na ně ještě teďka pořád koukají, že videa, které tehdy měly 70, tak mají třeba teďka 170, 180 tisíc views a s tím už se dá úplně v pohodě vyžít, ale že jako úplně v klidu. Takže, takže to je jedna věc, a další věc, já jsem to říkal už v podcastu Usaka jako víc na detail, to má asi dvě hoďky, takže kdo budete chtít, tak si to puste. A tam jsem, tam jsem mluvil jako víc o tom, ale kromě, kromě YouTube dělám, dělám ještě i další věci, nedělám jenom YouTube, že jo. A dělám jako vlastně ve firmě, nebo jsem jako společník ve firmě, co dělá CBD a plus teďka, teďka od nového roku budem dělat i fotbalové karty kde vlastně jsem se spojil s jedním týpkem a děláme vlastně společně firmu na fotbalové karty. Takže prostě, ale to, to, ještě teď ne, ale dejme tomu, že YouTube a CBD zatím s tím, že k tomu, k tomu i ty fotbalové karty a pokud vyjde i ta aplikace. Takže já dělám spoustu věcí jako mimo YouTube. Mě paradoxně YouTube zabírá jako nejvíc času, ale vůbec nepočítávám, že, vůbec nepočítám, že by měl tenhle rok vydělávat nejvíc. No, i, myslím si, že tak za tři až 6 měsíců, budu i svůj osobák dělat čistě jenom, protože mě to baví a už mě nepůjde o to, o to kolik to vydělá. Takže tak. Můžeš další, Velko. Hmm. Sůvisí vaše nároky na ženy okrajovo aj s futbalom, respektive športom, alebo byste nemali problém s partnerkou, která šport ani aktivně, ani, abs ani pasivně absolutně nerieší a ani by nevedela pochopit vašu frustráciu z United. <laughs> okay. Tak ani jedno dievča, s kterým som niekedy niečo mal alebo niečo prostě riešil, alebo tak, asi nerozumelo futbal. Prostě ani jedna asi nevedela, čo je offside. Asi... <laughs> asi tak by som to povedal. nespomínám si na děvča, které by prostě vedelo, čo je offside, alebo tak. Ale tak samozřejmě, uh -huh. že Ok, pochopit to VG nemusí, jakože našu frustráciu z United, ale musí pochopit, že to člověka asi baví, že rád sa tomu venuje, rád ten futbal pozera, ale nemusí fandiť United, nemusí ani vedieť, čo je futbal, ani tak, o tom to nie je podle mě, ale asi by mala tolerovat, mm. že prostě je víkend, tak ten futbal chcem pozrieť. a to je asi celé, ale prostě Hmm, nehledám prostě ženu, která bude mít obvod stěh na 80 a hrát fotbal alebo nebo něco také. Jako <laughs> to, to, no, to vůbec. Je, vůbec. Jestli yes, nebudeme no, we'll mít vytatovaný logo United. Na <laughs> jo, prostě tak. Prostě. Na hrudi. Ako, yes, jako yes, vůbec. Yes, yes. A já taky vůbec. Tak, tak v, jako o fotbale toho ví asi stejně, jako já o golfu. <laughs> Takže... <laughs> takže jako moc toho není, takže, takže asi asi jako tak, no to je úplně, velmi to úplně jedno. Jako <laughs> úplně, víš. Jako bylo by to sranda, kdyby fandila nějakému týmu, jakože Liverpool a tak, ale <laughs> to bychom si udoberali, ale jakože <laughs> podměnka to není to... určitě. Mm -hmm. Ok, takže asi mm. tak. Yes. Nech dá velko nějakou historku. <laughs> No poď. Ale jakou historku, já nevím, jakou historku. Já nevím, prostě máš dá historku. <laughs> já nemám už také historky, já už jsem usaděný chlap, prostě nič nerobiaci. <laughs> usaděný chlap, ty vole. Ale, ale jakože, proč o historku? Já jsem nějakou minulý rok rozprával historku? Já nevím, to tam prostě bylo, mně se to líbilo, že nechám historku, jak jsem to vybral. <laughs> <laughs> jsem chtěl taky něco slyšet. Nevím, nič také ma teraz nenapadá. Ale já jsem, já jsem asi minulý roku rozprával nějakou volovinu, co se nám stala. No je to možné. Už vím, čo jsem rozprával. Ježíš, pane bože, ako jsme se v škole opili. To jsem rozprával. <laughs> jo, to si <laughs> Jo. No, tak nějakou historku. A... Nebude žádná, jo? Rozmýšlím nějakou takovou, co můžem zverejniť dobrou. <laughs> Nevím, nič mě nenapadá teraz. Tam to bylo také spontánne vtedy, ale... Ty si mal, mm. Povedal, ty si mal zverejný historku. Čo si robil s paní učiteľkou? Na to si pamätám. Ja? Yeah. <laughs> no, že ty si povedal, že raz niečo sme riešili, asi na streame no. manažera, alebo presne v tomto rozkecáno, takom tom každoročnom. A vlastne, mm -hmm. ty si povedal, že máš nějakou historku, ale nemôžeš ju povedať s nějakou učiteľkou zo základky alebo zo strednej. Tak to nevím, kámo. To si pamätám. určitě ano, Lebo ja som rozprával túto jednu, ako jsme sa v škole opili a ty si potom povedal, že ty máš ešte jednu zo strednej s nějakou učiteľkou, niečo si si urobil, ale že to nemôžeš povedať. Ty vole, tak to nevím ani kámo. Jako je mož, je, mož je, jako, jestli jsem to řekl, tak asi jo, ale ne, nepamatuju si jako vůbec o čem to mělo být nebo nic. Jakože. To si ani nepamětám, ja, ale zase nechcel si ani za pána povedať. Jako, no jako, by to vyzní divně, ale z učitelka jsem jako několik to, jako historek, ale jako, že nemám Ale vysloveně si sa to hámbil nám to povedať, až ale... doslova. Fakt? No, úplně si nechcel. Nevím, či to byl stream z Football jako mě... alebo po tento podcast, ale prostě nechcel si nám to povědat. Jako mě napadají dvě storky, takhle první, ale... <laughs> který jako úplně jako nechci moc říkat, ale se jako, no nevím, no. No to je jedno. Jinak já vám povím jednu historku. Luky uh, Lucky vie, no. o kom bude. Já ja z dobrej duše nebudem rozprávať o kom je ta historka, ale točili jsme jeden podcast, ne? Točili jsme klasiká, ne? Nachystali jsme, ty začali jsme se rozprávať. No a Borcovi, prostě počas nášho, jakože toho podcastu, který nejde live, ale jakože nahráváme ho, trebalo ísť akože na záchod. Ale že šupa. A on místo toho, aby povedal, že borci stop, alebo niečo, že strinieme to, alebo tak, tak on prostě zobral, zobral nejakú nádobu, alebo pohár, alebo niečo a počas podcastu sa reálne akože vychál pod stolom do tej nádoby. Toto je akože reálne storka z fotbal netradične. On nám to potom povedal po podcaste. Já yes, yes. <laughs> Ja som myslel, že sa so tedy yes, stalo yes, a ja yes. A... už. Čiže to keď nejaký dvítel. podcast možno budete počúvať akože dvosledně, tak možná to tam aj bude počuť, já nevím, či... Alebo možno to mutol, já nevím, ale prostě reálně Borec počas podcastu prostě sa vychcal pod stolom. Nebudeme rozhodnout. A prej, fandil A já jenom prej. Víte, komu fandil? Ne, nehovor to. Tak je... Jenom z jaký země? <laughs> Nehovor to, utajíme to. Utajímej to. Někdy lidi typuju. Takhle, ne, tak můžou typovat, A bylo to Španělsko. <laughs> A můžou typovat. <laughs> víc už neřekne, víc už neprozradíme. A neměl zaplou kameru. Tak. Pro, pro přesně. No, můžeš dál. Uh, ako sa vyspo... Zase já? Ako sa vysporedávate... Prvěl to nebo historku. <laughs> ako? Mm, že jsem dával tu historku. ale ty si dával historku, ne? já? Mm -hmm. On jako, že jsem a historku. Ako sa vysporedáváte s hejtami alebo s hejtrami? Ďakujem. Mm, já ja se přiznám, že někdy to bylo niečo, že velmi má to tak štvalo, že například dal jsem nějaké video na fotbal netradičně a prostě někdo to napísal, že nějakou úplnou že On len prostě volovinu nejak, alebo osobně išiel do nejakých urážek na mňa, že já ja nevím, že nedá sa počúvať, že Slovák si, alebo kokcež, alebo niečo tak. Vieš, aké také úplně úplne primitívne veci, tak to ma niekedy ako fakt tak trápilo, lebo som si povedal, že dal jsem som si námahu, pre mě som tam povedal dobré veci a on na těba začne tak akože, že niečo povie, že Vilko poču, že nemáš pravdu v tomto, že Elneny je fakt šupav hráč, alebo niečo, ale že vyslovene místo hmm. toho futbalu alebo niečo išiel takých osobných týchto vie, že prostě, jak vyzeráš, čo toto, ako rozprávaš a, a také veci. To som někdy hmm. niekedy že fakt znášal, tak trošičku ma tak že zabolelo, že trápilo ma to, že ty vole akože sorry, jak vyzerám, alebo sorry, ako rozprávam, alebo niečo. Niekto raz riešil, že, že som proste Slovak, že ma nemá rád. Akože, <laughs> vieš, a takéto věci tak to má taky tak trápilo že někdo mi povedal že OK. že tak a teraz je to také že OK, a to nerieším mi tam jeden napísal že prostě vyslovuje mi tam nadával v nějakých komentároch a tak ale prostě už som se to naučil asi neriešiť a prostě mám to nastaláme a to je také to beriem fakt ako taký pokrok že prostě někdy som mm. velmi riešil to si čo myslí a tak som sa tak snažil byť že s každým za dobré a tak, ale ono to konec koncov potom zistí, že to vôbec nemá zmysel a títo ľudia aj tak, keď budú chcieť, tak stále si ťa nájdu a stále budú písať tie isté sračky dokola, čiže momentálne ma takéto veci absolútne nerozhodia, ale na začiatku som mal s tým dosť problém, vlastne aj to bolo Aj to bol dôvod, prečo som tak dlho, že a na kameru točiť nechcem na kameru, jo, aj do streamů maluky prehováral, do podcastů ma dlhšie prehováral a tak, aj to bol taký dôvod, že trošičku som se jednak bál té reakcie a vedel jsem, že taká reakcia príde a že niečo na mě niekto vyťahne a bude se toho chytať a tak. Teraz absolútne neriešim, ako môžete vidieť, to, či môže také úplne iné veci na svoj kanál, prostě nielen také ty klasické videá o futbale, kvízy, hoci čo možné a už všetko je na kameru a vôbec neriešim, čiže velký pokrok osobnostný za posledný rok u mňa, čo sa týka tohto. Mhm, mm mhm, mm yes. yes, yes. Co um, se týče u mě, po, dalo by se říct, že podobně. Uh, jako vždycky nikdy ti to není příjemný. To je jako jasný. Ale na druhou stranu já to čas takhle. Um, mně se, mně se líbí, když někdo dá nějaký konstruktivní, konstruktivní názor nebo něco podobného, ale většinou je to stejně, víš něco úplně, že. Uh, něco si řek a uh, jo, jsi právě, že se ještě nemám rád a já. ok mm. <laughs> Víš, jakože to jsou věci, se kterými nic neuděláš ani s ním ani nic jako dělat nechci. Protože z 90% kdyby tě ten člověk jako poznal viděl jako osobně, tak ti nic neřekne. Nebo ne z 90, ale ze 100% mm. podle mě. Tak ti nic prostě neřekne. Tak se podívá, ještě pozdraví pravděpodobně. A víš, takže je to takové, že já to beru, když to někdo hejtuje, že má prostě problém sám se sebou. A ten problém, který má sám se sebou, tak se ho snaží jako, mm, nebo snaží se to vybít někde jinde. A nejjednoduše je to samozřejmě na netu, kde seš, uh, um, kde prostě nemusí ukazovat svoji osobu a tak dále, bla, bla, bla. Prostě v komentářích je to nejvíc easy. Víš co, uděláš si účet, jsi anonymní a nikdo nic neví. A já to beru tak, že lidi tímhle způsobem si Uklidňují věci, nebo řeší věci, které nemají vyřešený sami v sobě. A tohle je prostě jednoduchá cesta, jak to udělat. A já, já už asi takhle, mě, mě to nikdy úplně nějak extra jako nevadilo. Protože já už od začátku, když jsem s tím začínal, tak já už na Facebooku jsem si prošel s tím, že mě to vadilo. Ale vlastně, jak už jsem točil na YouTube, tak já už za sebou měl třeba nevím, půl roku streamování na Facebook, možná i rok, takže už jsem s tím byl jakože v pohodě. A, a tak pos za ty poslední dva roky to už jako vůbec že? to To jednu, ch jednu chvíli to jakože hodně lidí hejtovalo, tak ten moment samozřejmě, jakože když to je už hodně lidí, tak je to takové, že OK. Ale většinou takhle z 99% se to lidem líbí, někdo napíše nějakou sračku, ale většinou je to stejně, že hejtou něco, co jsem dělal pár let zpátky, protože za poslední rok prakticky nemají ani co hejtovat. Mm. A co se týče jako třeba názoru na fotbal, tak to je úplně v pohodě za mě. Když někdo právě napíše, hele, s tímhle nesouhlasím, já bych klidně hrál třeba Ezila, já říkám, OK, tak jo, víš, jakože. Prostě to je o názoru. Už... Mm -hmm. A za mě v pohodě, že každý má jiný názor, já jsem s tím v klidu. Já to mám, já, já, z vel... já třeba z velké části komentáře ani, nebo na fotbal netradičně jako minimálně čtu komentáře kdy jako projedu si to většinou, ale úplně v rychlosti a v momentě, jsou tam nějaké hovna, tak si to prostě jenom přeskáču a, a čtu jako další otázku. Takže já si to většinou jako by pročtu, ale bývá to třeba den, den, dva po vydání podcastu si to jako v rychlosti projedu, ty komentáře bych tak plus minus věděl, co lidi píšou, a, ale pak už se k tomu jako nevracím, že bych... Že já bych jsem tak právě... posledný mal právě ty komenty uh... Ako ja si ich prechádzám na fotbal netradičně po podcast, pod podcastami, tiež jako vravíš ako pravíš, dva dní a tak. Ale čo som mm -hmm. rád vidieť, že vlastne Marek zazdělal podcast, ktorý sme točili s MM a tak na na tú stránku Chelsea aktuální informace, vieš, ta veľká. Mm -hmm. A tam prostě kritika yes, yes. na teba, na teba brutálna, na teba úplne, že šupí mm -hmm. rakety. To vôbec. Mm -hmm. A potom také veci, že Kovači, že ni šestka, toto a hento, a také veci, vieš, yes, yes, úplne yes. také plítky a potom reálne tam bol borec, ktorému som tam poslal veci, že hovorím si, ty vole, že ako uh, Vilko, akože skade si nabral, že Abramovič napumpoval peniaze do klubu, že je to uh, kvůli tomu, že výborne predávame a také ty útoky, vieš. A som mu reálne mm -hmm. poslal, že akože bilanciu, štatistiku a tak. A konec koncom, už keď som mu to poslal, jo, všetko zdokumentoval a tak, tak konec koncom ti aj tak povie, že choď do piče alebo niečo, že chod si fandiť, si svojmu, svojmu United, vieš a reálně si mu dal mm -hmm. že fakt čísla, že ako to je, ok, že Chelsea výborně predáva, ale bez těch peňazí, mm -hmm. bez Abra Abramoviča proste nie jako keby, že sebestačná, dá sa povedať. Dal mm -hmm. si mu tam ty čísla, všetko, jako uh, ako hospodári United, ako hospodária všetko, pekné čísla, vysporedané, a on ti potom povie aj takto ukončí to vetou, že bez si United alebo něco, vieš, prostě... Okay. Hmm. No jasný, já to beru, je to prostě jiná inteligenční úroveň. Tak pro mě není důvod, jako se s tím, vypo se s tím bavit. Abych tak lidi bych si nikdy nevzal do svého života. Hmm. A když bych se nevzal do svého života a netrávil s nima čas, tak proč bych s nima měl trávit čas na internetu? Protože to je, to je pořád tvůj čas a pořád tvůj život. Takže já třeba na ty fan stránky nebo něco podobného ani jako nechodím, ani já jsem tady nevěděl, že to sdíleli právě na Chelsea, ale ani bych tam nešel, protože já vím, že ať už bych řekl cokoliv, tak fanoušci Chelsea, nebo ne v konkrétně Chelsea, ale prostě fotbalí fanoušci to budou hrotit kvůli věcem, co jsem dělal dva nebo tři roky zpátky. Vlastně. A já říkám, mám, mám to za potřeby, nemám. Já jsem spokojený, ty vole, živím se tím, co ty vole. 99% lidí z těch, co tam psali, by za to vyměnili úplně všechno. A víš, já, proč bych si měl stěžovat? No, vlastně. takže tak. A plánujete na budoucí rok změnit kontent, například FIFU, fotbalový challenge a tak? Helena, fotbal netradičně určitě ne. Mm -hmm ty, ty podcasty nám úplně vyhovujou, stejně tak streamy nám vyhovujou, takže jako za mě určitě ne, nevím, co by, jako já si říkám, že se nikdy nebráním něčemu, co by se tam mělo přidat, ale určitě ne, žádný, žádnou fifu ani fotbalovou challenge, to je úplně Máme vlastně v teraz, kontentu. začali jsme vlastně tou zlatou loptou, že Vilko zpráža. mám teraz yes. nachystané vlastně, aby jsme urobili, že a keď už vydal ten LN Shearer, že najlepšia zostáva Premier League so far, tak možno to by se mohli urobiť, každý robí vlastnou, mm -hmm. mám už na to aj vlastnou mm -hmm. grafiku, mám už na to aj vlastnou akože titulku a tak a prostě, že chcel by som vydávať, aby sme dávali, že Vilko zo Spráža, akože naše súboje a kto ako zrobí mm -hmm. a ľudia sa môžu k tomu vyjadrovať, čiže toto je vlastne yes. jedině jediný taký ten nový, nová rubrika, kterou by sme chceli. Ale tam prostě len treba, že čo tam všetko chceme dávat. Nenapadla fakt teraz tá rubrika, mm -hmm. že prostě Uh, ta nejlepší zůstává Premier League so far nebo možno hodnotit 10 nejlepších přestupů tohto, tohto roka nebo nějak takto by se nejhorších nebo nějak mm -hmm. toto mi napadlo, mm -hmm. jo? Yes. yes. Hele, taky jo, já se určitě nebráním jako novým konceptům, třeba to velko versus práža, ani nevím, jak pořád to vzniklo takže ty si dělal z toho video na svůj osobák, ne? Jo. A já jsem ti říkal ty vole, pojďme to udělat do podcastu a dáme tomu oba dva svoje názory versus mm -hmm. Tak to přesně bylo. A no. A, a, tak to vlastně pak vzniklo i druhý takovýhle podcast. Nebo jenom jeden celkový ze Jsou dva, lebo jednom no, jsme robili a tu kombinovanou zostavu, ale to nemalo nějaké čísla, lebo jo, to je prostě jo, moc jo. na iba jeden klub a je to také, že mm -hmm. nevím, no. Mě to bavilo, ale je to také, že moc zamerané na ty dva kluby iba. Čiže veľa mm -hmm. ľudí to ani nerozklikne, lebo fanúšikový Bayernu je jedno, či povieš Orier alebo Trend Arnold, vieš. No jasný, no, jasný, no. Takže, takže jako nebráníme se určitě novým konceptům, ale všechno ve stylu podcastů. Že jako nic jiného než jako podcasty hmm. určitě, určitě ne. Jako takhle, já osobně bych se třeba nebránil ani tomu, že to jsem, to jsem ti říkal na fotbal netradiční mini jako před, jako dřív, když jsme ho používali, když vlastně ho nepoužíváme. Že já bych se třeba ani nebránil jako dát prostor úplně cizím lidem. Ale ne na hlavní účet. Mm. Právě, že třeba na ten fotbal netradičně miny, takže kdyby si chtěl prostě samozřejmě jenom lidi, co s náma dělají podcasty, protože ty už máme jako vyzkoušený, tak kdyby někdo z lidí, co s náma právě dělají podcasty, některým z to už nabízel, tak kdo by chtěl, tak si prostě udělá video takový vlastně, jak jsme dělali my s Vilkem dřív, nebo teďka Vilko dělá na svůj osobák, ta, ať udělal si ho o tom klubu, o kterém fandí a nějak rozumně to rozebral tak my jsme úplně otevřený ty věci jakoby dávat ven klidně pod, pod tím fotbalem mini. Že tam by klidně tyhle věci mohly, mohly být. Ale já už jsem to říkal jako několika, několika lidem, s kterými jsme dělali podcasty a nikdo jako by nic takového neudělal, protože ono to není úplně jako prdel. Že jo, taky. Na to musíš jako strávit jako nějaký čas, nahrát to a tak dále. Takže tohle je něco, co by třeba do budoucna, jako já s tím moc nepočítám, jo ale kdyby se našel někdo, kdo by to dokázal jako individuálně sám zpracovat, a tak proč ne? by na ten fotbal netradičně miný je k tomu jako otevřený. my ho vlastně používáme a já jsem úplně v pohodě s tím dát tam prostor lidem, který jako fanouškům toho konkrétního klubu, aby si udělali video o tom fotbalovém klubu a my to vlastně nazdílíme mezi svoje lidi což je za mě jako v pohodě jediný jako problém s tímhle je, že já tomu nechci dávat absolutně žádný čas, protože mi to nevydělává peníze, že jo mm. podcasty mě baví, ale starat se někoho, aby vydával video to je jako, že mm, víš, když si to udělá sám, tak mu rád dám ten prostor a zazdílím to, ale nebo zazdílim to na fotbal netradičně ale, že, že bych ho měl nějak hrotit, nebo víš, že pomáhat extra každý každý druhý den s tím, co tam zlepšit a tak tak na to nemám jako čas, no takže tak. Máte holku? Ne. Hmm. Já nově jo. Jsem to dával včera na IG. Nebo předevčírem možná. Nebo on to není nově, jako už jsem díl, ale, ale, na IG jsme to dávali až, no o Silvestr prostě, to je dva dny asi. Dva. Nej. Jeden, dva, no dva. Dva, takže, takže tak. Jak to bude s MMA netradičně? Dobrá otázka. <laughs> Hele, my jsme na MMA netradičně dělali dva podcasty, myslím, nebo jeden? Nevím, jeden. Jeden možná, a ty jsi tam dělal jedno video. Asi jo. To si pamatuju, že jsi tam dělal jedno video. Ty jsi tam dělal nějaký potenciálně možný zápas v roce 2020. Jo. jo. No a, a tím to vlastně jako skončilo a hlavní důvod byl ten, že my jsme prostě jako ve finále, my jsme s tím teoreticky mohli už tehdy pokračovat, jo, ale mm, asi neměli jsme jakoby lidi, nebo někoho, kdo by to chtěl aktivně dělat a já ani velko na to nemáme čas. To je pro, pro mě, je to úplně stejný jako, no, není to úplně stejný, protože fot, fotbal prostě sledu fakt jako aktivně a MMA rekreačně, Takže takže jsme nechtěli prostě ale tomu MMA věnovat tak extrémně moc času, dělat to tak často a tak dále. Takže a nenašli jsme žádného člověka, který by byl schopný a jednak měl informace primárně o oktagonu a aspoň o krajově, o UFC. A zároveň, že by měl ty informace, tak by byl ochotný něco dělat a vytvářet ten content. Protože to prostě zabere dost času reálně. No, takže o toho jsme ustoupili. S tím, že já jsem asi dva, tři týdny zpátky, možná už to bude měsíc, přišel zpátky za velkem, že bychom to mohli obnovit. Kvůli tomu, že jsem teďka MMA začal sledovat víc a baví mě to víc a vlastně stejně koukám třeba ty turné, minimálně ten oktagon, tam koukám, jako to sleduju fakt hodně. Takže asi si myslím, že obnovení streamů na MMA netradičně, nebo nějaký občasný podcast, nepravidelný a, a občasné sledování, ať už o OKTAGONu nebo UFC je asi reálný, ne.. Jo, určitě ano. No, takže, takže to, je, to je asi jako reálný, že bychom právě udělali občas podcast, m, občas občas ty streamy těch, těch turnajů, a když se nám povede někoho, klidně, hele, pokud někdo koukáte na MMA, fakt vás baví, je vám více k 18 a máte o tom informace, chcete o tom mluvit a nemusí to být vůbec, no vlastně ani nechceme, aby to bylo na kameru, tam normálně jako jenom na napsat článek a nahrát potom zvuk do mikrofonu a o zbytek už se post postará jako střihač. Takže to MMA netradičně my jsme chtěli jako trochu oživit, já teďka vlastně i s Davem, se který, který nám stříhal dřív videa na fotbal netradičně, tak s Davem teďka jako řeším, jak tam dávat videa, vystřihávat videa z Instagramu, dělat nějaký sestřihy, nějakých treštolků a tak dále, takže aby tam něco takového bylo, já bych jako MMA netradičně rád, rád to jako opravil, mm. no. Takže to bude fajn. Ale, ale yes, ale bude k tomu fakt jako klíčový najít aspoň jednoho člověka, který bude dělat ty desetiminutový videa. Mm. Je jako klíčový. A připravovat nám ty podcasty, to je druhá věc. Takže tak. Pojď další. Budete se očkovat, aha, očkovat, OK, tam je napsané proti covidu. Hmm. já jsem člověk, který verí v vedu, verí v techniku, Jsem na technické univerzitě. Um, za mě je veda něčo, bez čeho by tu Nechcem povedať, že neboli, ale možno by sme takto teraz nerozprávali všade okolo nás je technika, všetko je prostě veda, ako je veda strojárstvo, ako je veda elektrotechnika, informačné technologie tak veda je aj vytvoriť nějakou vakcínu. Som človek, který sleduje dosť intenzívne všetky ty veci jednak okolo korony, ale jednak aj s tým súvisiace rôzne, uh, ako to povedať, dezinformácie, doslova se to prepojilo na politiku, ľudia riešia viac politiku ako koronu, veria prostě dá sa povedať, já ja to poviem asi bez servítky, že tak sme tu hrešili, verí veria kokotom po internete, neveria vzdělaným vedcom, ktorí prostě reálne akože tomu venujú svoj čas, svoj život, zasvetili vede, prostě radšej veria trápným úplným debilom, ktorí budú tvrdiť, že nás ide Bill Gates čipovať, Uh, nevím, ľudia by se mali zpamětať, keď radši veríte tubcom jako lidem vzdělaným, prostě nevím, já ja, ja, vážně každý gen tomu venujem chvíli času a keď čítam po internete různé ty tie, tie věci, tak mně se až rozum zastavuje, že bože, kam naše školstvo dospelo a kde sme vlastně, v jaké krajine žijem nevím ako, sice, ako to je v Česku, ale na Slovensku je to jedna velká katastrofa, že člověk by sa najradšej akože fakt odsťahoval, že ľudia tu skutočne veria tomu, že cez injekčnú striekačku ti prostě akože dajú do těla čip a bude Bill Gates ovládať cez joystick. Um, nevím, je to také, že som z toho dosť taký, že zhrozený, som z toho šokovaný, je mi z toho zle, je mi z toho navracanie. A uh, a čo týka tej samotnej odpovědi na očkovanie, určite áno, ja s tým nemám absolútne žiadny problém, bo, to schválené, úspešnosť, všetko, ľudia to už mají otestované, zaočkovali sa už prví ľudia na tom, ja prostě všetky choroby, které jsme tu kedysi mali, cez čierny kašel, mumps, tetanus, kiahne a tak ďalej, a tak ďalej, všetky tieto, vlastne aj ako ty, jako člověk, dajme tomu 20 ročný, má sebe už možno 6 alebo 7 inekcií, tuberkulóza, všetko, všetko tyto choroby vymreli práve očkovaním. Ale dnes žijeme v dobe, kedy si jeden pán vyštudovaný na Slovensku povie, že je to zlé, je to, je to prostě chujovina, že je tu nějaké sprísahanie celosvetové a teraz se je, ľudia ako ovce alebo stádo za ním vedené prostě povedia, že nie, že očkovanie čo spôsobuje všetko zlé, je to absolutní bullshit prostě vďaka očkovaniu tu nemáme dětskou obrnu, černý kašel, mums a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej a ak má byť to kľúč k tomu, aby sme opäť žili normálne ako ľudia a neboli 25 dní zavretí v tejto izbe ako som teraz, tak prečo nie a prostě verím, že se dá čo najväčší počet Slovákov akože o zaočkovať aspoň 70% a že budeme žiť aspoň my 70% ľudí normálne a prostě aj budem taký rád, že ty vole, Aspoň 70% lidí na Slovensku má ještě rozum a verí v ovedu a ne v nějaké sprýsáhání, že teraz nás tu hm. Hmm, hmm. A zabiť. Co se týče mě, tak odpověď asi hodně závisí na těch podmínkách. A, takhle, pokud by očkování, nebo to, že kdybych se neočkoval, mě v ničem neomezovalo, tak, tak, bych jako se očkovat nešel, protože já do sebe nechci dávat jako vůbec nic, jakože ani, ani prášky, ani žádný jiný očkování, prostě vůbec do sebe nechci nic jako dávat. Uh, já jsem za posledních pět let byl jednou nemocný. Prostě já nejsem skoro vůbec nemocný a mám prostě silnou imunitu a všechny tyhle věci. Takže já nemám vůbec žádný strach, jako v absolutně žádný jako nemoc. No ale jsi očkovaný Takže... jako malý člověk. No, máš jsem nějaké... očkovaný na ty věci, které jsem, jsem, musel, když jsem, no jasně, když jsem neměl na výběr, když mi nebylo 18, tak prostě rozhodovali za mě rodiče, že jo? A nebo to bylo úplně povinný nějakým způsobem stát. No jasně, že povinné. Takže... A to teda by, si už něšel, no, Takže na... si na to očkování nešiel? Ne, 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 určitě ne. Hele, já do sebe nechci, já do sebe nechci právě nic vůbec víc dávat, pokud nebudu úplně muset, ale co právě se hodně řeší, že pokud nebudeš mít očkování, tak nemůžeš cestovat a cestování prostě já chci celý rok úplně projet prostě skrz můj jako content co budu točit na svůj osobách, tak to bude fakt založený na cestování že já chci brutálně cestovat, takže v momentě, kdy jediná cesta, jak budu moct cestovat uh, tak bude očkování tak se očkovat budu ale pokud uh, pokud se nebudu muset očkovat a budu moc cestovat, tak se očkovat nebudu takže pro mě to závisí asi, asi jenom ohledně tohle, jako nechci ale nezvládám být prostě celý rok na jednom místě. To je pro mě to hrozně složitý. Já prostě potřebuju aspoň jednou za dva měsíce někam zmizet a, a podívat se někam, něco, něco jiného, takže pokud, pokud to bude jako nutnost tohoto pohledu, tak tak já jsem pro, ale jinak já prostě nejsem nikdy nemocný. Jak ti do toho potřeboval? tak skočím, že ok, nesí nemocný, že klasická hmm. nějaká teplota tak, ale víš, že nesí nemocný i tomu, že právě, že si zaočkovaný, a i lidi okolo těba jsou zaočkovaní, funguje tam něco jako kolektívna hmm. imunita, a že tým pádom, a aj si bol v nejakom kontakte s nejakou chorobou, vážnou chorobou, ne teraz, že nachladenie alebo niečo, tak si sa je práve vyhol tomu, že ľudia okolo těla boli zaočkovaní. Ako náhle by si nebol zaočkovaný yes. ty, ako náhle by neboli ľudia zaočkovaní okolo teba, tak se to šíri oveľa rýchlejšie a sú to choroby ďaleko horší jako chrípka, ako korona, ale jsou to reálne choroby, na ktoré malé děti zomíraly, na ktoré zomierajú a ešte mm. aj teraz ľudia. Čiže... Nevím, za mě je to také, jo, za mňa je to dost jo. také... Hele, mě, mě des já jako neříkám, že, že, to je špatný nebo tak. Mně, jenom jde o to, že prostě normální člověk nebo lidi, který mám okolo sebe, tak prostě během roku jsou několikrát nemocný. Prakticky třeba 80-90%. Já od té jsem přijel ze Zelandu, tak jsem byl jako jednou, že jsem měl nějakou teplotu dílek jeden den prostě za mě ty, tyhle, věci jsou z velké části prostě nějaký mentální jako nastavení a spousta nemocí je ze stresu, spousta nemocí je z toho, že lidi jsou prostě nevyrovnaný. V momentě za mě, když seš v pohodě, víš, víš, nějakým způsobem, co děláš a tak dále a prostě nejseš v absolutním stresu, což je 90% lidí, tak se ti vyhnou jakoby i ty nemoci. Takže No, ale to drtivá většina lidí není, takže z, to, z tohle pohledu prostě věřím svýmu tělu jako víc než nebo takhle, nechci tam dávat něco, co by bylo extra navíc, ale pokud, bych, pokud to bude prostě nutné k tomu cestování, tak to samozřejmě udělám, protože Prostě víš co, chci cestovat, chci jezdit na fotbale a tak dále a jsem třeba v píči z toho, že prostě nemůžu jít nikam na fotbal, ty vole. Řekl, rok jsem nikde nebyl, víš co. Mm. To je prostě... A nebo i když se zrušili, a když se ani třeba nehrálo, teďka aspoň, že se hraje bez fanoušků, že můžeme koukat takhle, že jo. A přím se nehrálo vůbec, to je prostě jaká píču, že jo. Takže... Takže tak. No. Hmm, setkali jste se někdy osobně? Hele, jo setkali. Ne. Uh, několik, několikrát v Praze, že jo. A to jsme, myslím, že i říkali minulý rok, ale několikrát v Praze ještě v Brně. Se potkali, když jsem ještě bydl předtím. I v Brně jeli jsme spolu do Milána vlastně. To máme i vlog z toho, že jo. Jsem točil vlog, když jsme byli v Miláně, Derby nebo Juventus Interem. A to byl jediný fotbal, na kterém jsme ale byli. Chelsea Sparta? A ne, Chelsea Sparta, Chelsea Yes, yes, vidíš, Chelsea, Slávě. No a potom my už nebyli, protože měli spolu na Dortmund, Dortmund, Bayern, super pohád a ty si to vlastně poslední den odvolal. Yes. yes, a potom Chelsea, Bayern a to zrušila už to korona. Zrušila, jo, neví to neví zrušila bolo. korona. Tam jsme mali vlastně i čtyroch fanoušiků dohodnutých, kteří mali spolu s námi a vlastně padlo to skrz koronu. Je, myslím, že to. Tři... Asi jsme no nenaplněni ale jo, může být. Jo. takže takže tak, takže jo, viděli jsme se <laughs> uh, no, pojď další mm. Nejlepší hosty na podcasty um, Honza Marky z devilpage. Honza z Barcelony, Marky z Devil Page um, uh, uh, uh. a Zácečka z určitě. Mi, Mi, peky, Mi, osměnil, Michal, tím, Michal, Michal Zácečka. To jsou fakt lidi, kteří jsou úplně že do toho klubu. Hmm. Za mě i, i Štefan z Arsenálu. Sice jsme ho měli. Iba raz, to je velká škoda. Protože jo. Protože Arzenál jsem chtěl i teraz, to teraz točit. Písal jsem na stránku Arsenal site, hmm. neodpísali mi, protože v Arsenal se toho děje strašně veľa, fakt je to taky, že pojďme točit hmm. podcast, ale prostě není s kým. No no, nikdo jako moc nechce, on že má taky faní Arsenalu jo, a má o tom taky dobré informace, ale prostě nechtějí. A je to lúto, lebo najbližší podcast, který mám naplánovaný, je vlastně až na 6. prvý zosity. To máme vlastně hmm. s Danom a ještě s novým borcom, kterého někdo už může poznat z Instagramu a on má akože hodně top názory, na to se velmi těším. Uh, hmm. Čiže jeho tam určitě zaradím do tej skupiny tých, tých nejlepších podcastov, takže na to se fakt velmi, velmi těším. Čiže asi týchto. Potom samozřejmě jsou borci, kteří s námi streamujú zápasy. Hej, David, prostě to už je člen vysloveně Tretinkový fotbal netradičně z Tottenhamu, jeho máme radí samozřejmě i Dana zosity, City jeden z troch fanúšikov. Ale tak jako s každým máme dá se povedať. <laughs> City. Jako no. <laughs> <laughs> s každým ja si chlapci z Bayernu, Stefan, vole, na Stefana sme zabudli. Z Bayernu yes, tak yes, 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 to je další prostě člověk, který prostě točí asi nejlepší podcasty, protože on má taký pohled, taký trošičku úplně jiný. Za mě to je také za mě to taky mm. něco, že Ako keby jsme robili podcast priamo s nějakým Němcom, který vysloveně žije v Mnichové mm -hmm. a chodí na ten futbal. Tak, ja, taký mám pocit zo mm -hmm. Štefana, že on to berie tak úplně patrioticky. Já ja to, ja, mm -hmm. tak United neberiem patrioticky, já ja to beriem tak, že já ja som tu a beriem to z tohoto tohto strany. Ale fakt Štefan, jako chodí na ty zápasy pravidelně, rozpráva se s tými lidmi a tak, tak on to úplně berie tak patriotistický a úplně, že prostě ten klub je keby jeho a z toho vychádza i to, ako jsme raz vravili, že prostě prvý kontakt Štefan Práže, oni sa dovadili jako psi a Práže Štefana vyhodil zo skupiny na, na podcasty. On ho fakt jakože vyhodil s tím, že on si nebude točiť, lebo on povedal, že on by životě nechcel početý, inač radšej nech tam ostane kovač. <laughs> <laughs> to, nebylo, to nebolo ale kvôli tomu. To bylo kvôli tomu, kámo. A potom kvôli Guardiolovi. Yes, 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 yes. jo, čiže aj Štefana by som akože určite rád vytiahol, protože on je taktiež hodne, hodne top. Čiže asi ty. Jo. Já mám okay. asi taky podobně, asi to stejný, jako no. Právě jsem přemýšlel, jestli ještě někoho a taky jako... Jako borci z Dortmundu ne, jsou v jako Jirka, Jirka, ne. Jirko je těž náš oblíbenec. Jirka, a Jirka je velk velký, velký no. To je jako, <laughs> Jirka je náš oblíbenec, no. Ale teďka, teďka jsme do nejeli, no, no. Ne, nejela, jako, že Liga mistrů no. skončila, a na Bundesligu kouká jenom Jirka <laughs> takže <laughs> <laughs> ale mi se páči, že například aj když jsme išli zápas spůr s Liverpool, s Martinem a s Davidem tak ľudia písali, že já ja byde Martin mm. že tak skončím, odídem, že vy se z něho iba srandu robíte napíše Martinovi, že či v pohodě, mm. Jasné, že sranda volá, a všetko vieš, že. Čiže... No jasně. píšu, že aký jsme hnusní k tým ľuďom, že si z nich srandu robíme a tak a napíšeš Hírkovi, <laughs> to fakt. Psal, jasné, ne? lebo my jsme si úplně robili srandu z Liverpoolu, nie, že Gerard spadl a tak. Já ja vím jasně ten stream pomatou, to má No a lidia prostě že na nich utočíme, že si z nich iba srandu robíme a pritom Míl, pohoda, my ich bereme jako kamošů kamošov, když sa máme o futbale, tak uťahujeme si prostě, aj no vy, keď sledujete zápas s někým kamošům, který fandí nemu klubu tak se podripujete, my to bereme úplně rovnako, mm. čiže absolutně nemáme s nikým problém, do Jirku tiež stále vyrýváme, ale prostě reálně já ja keď vím, že má i z Jirka streamovat, já ja sa hrozně těším, lebo viem, že bude v sranda, víš prostě, lebo... <laughs> Yes, z bochu, Čiže je my bolo. tam s nikým nemáme takéto akože osobné konflikty alebo niečo. Každý, čo tam je prostě borec, tak a hmm. povie aj po že bola sranda, bola prde, a tak. Oni jsou možno niektorí taky, že na nás sa boja útočiť, lej, lebo taky trošičku, že něčo. Uh, niečo. Väčšinou vme fakt my tí, čo útočíme, aj? že málo kedy si voči nám někdo dovolí, ale ono to príde časom. Napríklad hmm. taký Dan z hmm. Manchester City, on mi ešte aj po zápase, kedy nestreamujeme, tak mi píše, že prostě dostali ste bídu alebo niečo, vieš. <laughs> <laughs> nebojte. Yes, Čiže nebojte, že lidé jsou taky, že v moci myslí, že prostě my tam hejtujeme těch lidí a ty lidé jsou urazení alebo něco. Vždyť si všimníte, každý jeden borec, mm. čo s námi streamoval, a když mi si robili srandu, přišel na další stream a už byl opět odvážnější a už aj on nám nakládala tak ještě, že... Mm -hmm. A to je právě super, mě to, mě to právě jakože baví, Víš, že je to prostě prděl, já to beru úplně jak, že když si pokecat s kámošima, neděláme tady politiku, neděláme tady televizní show. Je, ale, tohle to je, můžeme dělat Presně, od toho je prostě ten podcast, však vážné témy prostě preberáme v podcastoch, Málok sem tam dáme nějaké podspichovačku, sem tam rypněme si na podcasty aj do jiného klubu, ale málo kedy by bol podcast urobený štýlom, že prostě vlastně robíme srandu. My tam fakt rozoberáme mm -hmm. normálne témy, dáme tam normálne názory, sem tam nějaká vtipná vsůka možno je, která vyplně nějakou z kontextu, že robíme si srandu z prestupovej politiky, alebo z čohože že podrypneme. ale celý ten podcast mm -hmm. je urobený akože fakt v, seri v serióznom, akože tomto, v nějaký fakt seriózná úroveň, podle mě, normálny podcast, hej, ale potom si pustíme stream, tak si pozráme mm -hmm. futbal, robíme si srandu, tak jakože čo máme být teraz jako v Sky no non-stop, ani v Sky nie sú non-stop takýto vážny, víš, čiže trošičku to chce také taký no, srandy, prostě tak. pozeráme futbal, bavíme se pri tom a nie ešte tam, aby jsme no rozoberali, ještě. že ty vole, tak dneska je nuda a Mourinho toto, tamto, toto robí, veď prostě zabávame sa. No, jest. no právě. Ono, ono by asi bylo jako jiný, kdyby jsme za to jako byli placený. Že? Jo, že jsme v studiu někdy a tak. Jako ve studiu. To jiné tak tam musíš být vážný, protože jsi prostě placený za to, abys byl seriózní. My to děláme pro zábavu a v ten moment právě díky tomu, že to děláme pro zábavu, tak si právě u toho jako můžeme prostě dělat právě také joky, jak kdo chce, jak se to pojí, kdo ne, tak ne. Kdo ne, tak má studio, tam to má vážné a... No ho to baví, tak ludně. No tak. No jasně, že každý baví něco jiného, takže si každý kouká kam chce. Uh, máte nějaké jiné plány dělat vlastně podcasty? to no, jsme vlastně odpovídali, že jo. Takže, takže tak. Uh, jak jste spokojení s hokej netradičně? Hele, mně se to hrozně líbí. Já jsem s tím fakt mega spokojený, protože takhle nějak si představuju, že když dáte někomu šanci, tak takhle by se jí měl jako Prostě, prostě za mě fakt super, ty vole. Já s klukama má, mám minimální práci, ty s nimi nejsi vůbec ne? V strašně všem. málo, iba keď niečo fakt, Marek něco surné no. potřebuje, tak on má kontaktuje vlastně cez osobný chat, například řešil, že chce yeah. streamovat zápasy, že jako to má prepojit jako mi teraz. Tak jsem mu to napísal, vysvětlil, povedal OK, dík. Yeah. A už nič neotravoval, ako nič už nechcel. Povedal, ako to mm -hmm. robíme, napísal som mu tento a tento plugin, toto a toto, takto tam ono, nájde si to, pum, hotovo. Alebo potreboval vedieť, že Uh, ako natáčame neviem, podcasty alebo niečo, opýtal sa ma do sukromného četu, poslal jsem mu to, boom, vybavené. Dnes, mm -hmm. yes, yes, No jasný a, a já, ja, ja to mám jako nějak podobně. Občas teďka v poslední době jsem klukům začal jako víc psát, že nějakou zpětnou vazbu, co zlepšit na Instagramu, co zlepšit na YouTubeu, a, a tak dále, takže komunikujeme jako o něco víc, ale pořád je toho hodně málo a kluci jsou hrozně samostatní. takže to je za mě super, my kdybychom takového člověka jako jeden z kluků našli na MMA, ty vole jsem nejvíc happy člověk, takže a zase hokej netradičně, taky z toho jako, že si nic nebereme, kluci to nedělají, že by my jsme z toho něco měli, prostě jenom jsem tady neviděl žádnou hokejovou stránku, nebo žádnou jsem neznal, a kluci mě i s tím vlastně, myslím, že Marek mi snad psal, že by chtěl zkusit videa hmm. o hokeji a já říkám, a chtěl si udělat svůj YouTube, Marek. Myslím, že to, myslím, že to byl on, určitě. Marek mi mě, mě, psal, jako, že, že by si chtěl udělat svůj YouTube hokejové a říkám, ty no tak to udělej pod hokej netradičně. Já říkám, já z toho nic nechci, já ti to, já ti to napromuju, nazdílí, nazdílíme to na fotbal netradičně, a prostě do budoucna, když jediný, co chci, tak tam chci mít prostor pro reklamu, že když prostě nevím, začnu v prodávat v úzovkách hokejový dresy, nebo teďka se nám to bude hodit s těma hokejovými hokejovýma kartičkama, který vlastně budem dělat ještě s tím jiným týpkem. Tak prostě mám prostor, kam to můžu dát, a, ale jinak jako jde, jde všechno klukům má kluci se o to komplet starají, a mně se to hodně líbí, já jsem s tím fakt jako, fakt jako spokojený, hlavně, hlavně, že jsou samostatní. To je to je jako hrozně důležitý, protože 99% lidí, kteří s náma chtěli spolupracovat, tak byli totálně nesamostatní a nezvládli no, pomalu ani jako zmáčinu si ty nahrávat. Mhm. Takže, takže jako tohle, tohle já, já cením, když právě člověk to dělá sám a hlavně dělá to pravidelně. A kluci fakt na videích měli třeba, tisíc views, ty vole, na nějakých měli třeba 600 views a stejně to dělali furt dál. To jakože je, je za mě fakt hodně cool. A teďka zajebali video s Jagrem a má 50 hmm. tisíc, že jo. Mají tam další videa, který mají některý mají 20, 15 tisíc. Koukal jsem na stream, měl 600 lidí live na streamu, že jo. Takže, a to byly tyhle u 20 Takže, takže jako super. Mně, mně se to líbí a určitě, koho zajímá hokej, tak určitě mrkněte hokej netradičně a podporujte kluky. Může vaša další. vysnívaná práca? Mm, Já ja nemám taku, že vysnívanou prácu, baví ma fotbal, baví ma strojarina, baví ma vlastně obidva věci. Já ja se na to pozerám tak viacej komplexně, prostě chcem být spoko, chcem být v Chile, a to je za mě úplně to nejvíc. Prostě najsi nice, nice dějuča, dievča, dobré dějuča, dievča, prostě být v Chile a žít si úplně v pohodičke nemám také, že vysnívané práce, že toto musím za každou cenu, já to tak vůbec neberu, já mám trošku také jiné hodnoty a jediné, čo chcem je fakt prostě mať chill, svoj pokoj a to je za mě úplně, úplně top. Čiže já nemám také, že vysloveně musím být to a to a keď nebudem, tak budem z toho úplně, že v prdeli. To tak vůbec nie je. prostě robím, čo má baví, či už to, alebo to a uvidíme, čo vyjde, čo nevyjde a asi takto by som to nejako uzavrel ale vyslovene, že post aký čo by som chcel to vůbec nemám uvidíme som mladý, kam, kam ma život zanesie čiže asi tak by som to uzavřel základ je robiť to čo člověka baví být nejako produktívny ale vravím, že moje hodnoty jsou momentálne trošku také že iné že nepotrebujem veľa ku hm Moje vysnívaná práce je asi to, co dělám teďka. Já jsem úplně naprosto jakože spokojený, prostě já nemůžu dělat jako jednu věc, ale spojení YouTube, spojení toho, že teďka se učím v tom, jak třeba fungují jako firmy a tak dále a zatím jsem úplně hrozně na začátku, ale, ale baví mě to, a, takže... Takže, takže jako za mě, já jsem, já jsem úplně spokojený s tím, co dělám teď. A asi, nevím, asi já bych ani nechtěl dělat nic jiného. Přidal bych k tomu jenom pár nul, ale jinak bych dělal to stejný mm. pořád. Um, zajímáte se o politiku, případně koho jste volili? Hele, op, já se o politiku nezajímám vůbec. Uh, vůbec nevím, kdo je ani v jaký straně jediný politik koho, nebo znám jenom dva politiky. To je Babiš a druhý je Čoko Afro. <laughs> a... Čoko Afro, tak to je. Ty vole, ten borec má 800 tisíc na Instagramu, vole, to je politik normálně. Ok. okay on to... fakt vole, on zajbal, nevím, on měl podle mě na začátku roku třeba 120 tisíc, nebo něco takového. Mm -hmm. ale, ale, teďka, teďka má normálně snad už 800 tisíc na Instagramu, ty vole. A on začal totiž informovat mladí lidi o koroně v Čechách. Mm -hmm ale takže takže nikdo nevěděl, co to ani, že jaký jsou, víš, že vyhlášení vlády úplně, že máš buláš 80 stránek, nevíš, co, co, je co a nechápeš to hlavně z toho. No a on dal ve dvou slovech, víš, jako že prostě žlutý vykřičník, jestli jsi viděl někdy na Instagramu. Mm -mm. Neviděl, tak to je hustý, kámo, že to nedostalo k tobě, nebo na Slovensko k vám. To je brutál, protože v Čechách každý žlutý vykřičník se ptáš kohokoliv z České republiky, tak naprosto každý bude vědět. O tom jsem jako před... Nebo naprosto každý, pod 30 bude vědět. Mm. Tím jsem jako úplně přesvědčený. A takže jako, že, že, jeho jako zná, nebo vím, kdo to je skrz sociální sítě, babiš je znám, protože toho řeší každý, že jo? A, a jinak ani jako, já ani neznám možná dalšího jako politika, takže to jde úplně mimo mě. A stejně jako, že nejsem takhle, jinak to řeknu. Já si prostě nerad stěžu. A když vidím všechny ty story, co se tam děje, tak bych si jenom stěžoval a prostě přitahoval bych svou negativitu. To prostě ne, nemám to zapotřebí, Proč bych to dělal. jsem spokojený a řešit někoho jiného. Nemám, nemám na to prostě čas. A ve finále. Ať si tam každý dělá, co chce. Lidi se stejně nějakým způsobem rozhodnou. A já se tomu vždycky přizpůsobím a vždycky to dokážu udělat tak, abych s tím byl spokojený. Takže asi, asi tak. Mm. Já ja se zajímám o politiku dost intenzívne, ako úplně, že úplne, že non-stop čítam, ale mm, neskôr toto celé období, které trvá už vlastně rok korony, ukázalo, že ako sú ľudia sprostí, ako sú ľudia naivní, ako sú tupí, ako nedokážu vedieť rozlíšiť A od B, ako si dokážu prostě pomýliť jablka, neviem, s červenou paprikou a asi takto, že skôr by som povedal, že aktuálne nieže že riešim politiku, ale povedal by som, že ľudskú hlúposť, ľudskú tupotu a že vlastne celý ten rok ukázal, že s takými dementami tu vlastne nažívame, len ma to ešte viac akože potvrdilo, že ľudia, ktorí žijú okolo nás, že sú fakt retardovaní. Ja viem, že som hnusný, ale prostě človek, ktorý toľko tomu venuje času na internete, že sem tam něco niečo vyskočí a čo dokáže ľudia zo seba dostať a čemu v skutočnosti veria, ako všetci prostě a, a takto si žijú, tak človek si povie, že jsem rád, že s týmito ľuďmi nič nemám. A ako som už povedal, prostě stačí mi mať jedno dievča vedľa seba, žít v takej bubline a nikoho si do svojho života nepúšťať, protože uh, ako náhle by som si tam niekoho pustil s takýmito nejakými myšlenkami, názormi, tak by ma asi rozdrapilo od nervov. Uh, zbil, by som ho alebo niečo, neviem. Čiže preto vravím, že najradšej si někoho nájsť, že v takej bublinke vlastnej úplne, že v Čile a úplně um, úplne sa odizolovať od všetkých tých ľudí, názorov a všetkého a tak. Čiže ja sa o to že zaujímam, ale nedávám tu ľudskú hlúposť, ktorá je okolo nás, vůbec to nezvládam, ale má to potvrdzuje, že to každý okolo nás a že čím menej ľudí okolo mňa, tým lepšie. Jo. a to je, to je asi důvod, proč já právě tohle hmm. nesledu právě to, že prostě mě by to, mě by to fakt vytočilo akorát, takže to radši na to nekoukám nebo nesledu to a co se týče té tý bubliny, tak to je úplně totál přesný popis, že? já prostě mám úplnou bublinu okolo sebe že lidi, prakticky každý člověk, se kterým se bavím tak má takový mindset že buď už dělá to, co ho baví, anebo maká na tom, aby dělal, co ho baví hmm a, a je stoprocentně každý, s kým se bavím, je pozitivně naladěný. Kdo by nebyl, tak se s ním no prostě asme. nebavím. Protože proč bych to kurva dělal? A, a, a prakticky jako 90% lidí, se kterými se bavím, tak jsou nějakým způsobem ambiciozní. A on někdo řekne, že jo, tak baví se s lidmi na jenom, kteří jsou bohatý nebo jenom, kteří jsou úspěšní. Ale to není o tom, jestli jsou nebo nejsou, ale to je, je, to o mindsetu. Já mít vedle sebe někoho, kdo se vymlouvá, tak ho kopnu do, no, tak víš, že řeknu, tam se že víš. Nemám, nemám na to čas prostě a potřebuji lidi, od, od kterých se můžu učit. A ta bublina je úplně dokonalý popis, že já právě vůbec jako nežiju v realitě. Já vůbec nevím, co se co normálně jako, že lidi jako řeší. To to, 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 je úplně mimo mě, já jsem úplně mimo právě všechny tyhle tématy, Já jediný, kdy to zjistím, tak je, když přejdu za mamkou. Vždycky přejdu za mamkou a ona mi během dvou dní, co tam jsem, řekne úplně všechno vždycky, co se děje. Mm. Víš, jakože, takže ale ale jinak to je úplně jako to, to totální bublina s minimem lidí okolo sebe Chtěl mm. no. by Vilko někdy bydlet v Čechách? Tak to je vravím jako to, co som... wow. <laughs> to je. To Co jsem vlastně povedal, že prostě nikdy nevíš, kde skončíš, kde má to prostě zanesie, Čas ukáže, sou mladý člověk. Uvidíme, ne, prostě. Jo, napište do komentářů hype Vilko <laughs> Yes, protože já jsem to Vilkovi už říkal několikrát, že bych mega chtěl, aby právě byl v Česku, že aby prostě bydlel právě někde prostě v Práglu, to už je jedno kde, protože to už dojedeš, ale hrozně by nám to jako by pomohlo na, na content, jako na, na ten fotbalový, mm. že nemuseli bychom to dávat takhle prostě online, dávají se ti pryč problémy se sekáním, problémy s jiným mikrofonem a tak dále, takhle streamy prostě bychom mohli sledovat tady u mě v obýváku v spolu a mít jenom jednu kameru zaplou, takže kvalitnější by to bylo celkově i ty podcasty by se daly udělat třeba na dvě, tři kamery takže všechno by to jakoby bylo bylo mnohem jako lepší a já jsem, já jsem říkal, že bych jako mega chtěl na druhou stranu prostě velko máš školu, máš nějaké věci tam takže je to tak, že prostě kdyby fotbal netradičně vydělával, tak se o tom asi jako můžeme bavit. Mm. A bylo by, to, bylo by, to, téma. Ale takhle, když to oba máme jako zálibu, tak prostě ty nemáš důvod kvůli tomu jako jezdit do Česka a vlastně vykašlat se v úvozovkách na kamarády, který máš tam. A jet sem kvůli tomu, víš co, že... No bo takhle to já aspoň jako zatím Jo, asi tak. Ale život přináší Ale... velké změny. Viděli jsme to tento rok, co nám yes. přinesl že nikdy člověk nevě. Je to tak, třeba nás někdo zafinancuje a dá nám nevím, třeba mega na tenhle rok a prej musíte dělat content pravidelný fotbalový. Máte tady milion, nadělejte si s tím, co chcete. Tak další měsíc tam. Tak to byste zpřesťovali no, No, já taky. Pak bychom, ježíš, já viděl tolik, podcasty každý den. Kokos. No, jo, jak si myslíte, že je reálný, že byste někdy dělali v klubu třeba sportovního ředitele nebo něco podobného? Jak moc si velko myslíte? <laughs> nevím, Akože netuším, to je opět, co jsem chtěl povedať, že člověk nikdy neví, čemu život akože dá akože, do cesty, já nevím. Já hmm. jen ja prostě stále, keď řešíme nějaké věci, samozřejmě s světových tak si člověk potom jakože chytá hlavu, že pre Boha, že kdo hmm. to tam asi, vede. Asi tak bych to nějak definoval ty mě tvrdkým, že my bychom to robili lepší alebo něco, ale prostě fakt se na to pozrieš a pověsí si, prečo <laughs> prečo no jasně, jasně ono, ono taky je dost možný, že nevíme co jsou věci s agentama a tak dále, jo takže tam můžou být i jako jiný tlaky ale třeba na toho sportovního ředitele bych si úplně v pohodě věřil a stejně tak bych na to věřil i Vilkovi takže jakoby proč ne Jenom to není prostě hudba současnosti. Momentálně není absolutně možný. Oba dva jsme na to hrozně mladý, že jo? Takže to není to momentálně téma, ale v budoucnu si to dovedu představit. Určitě jo. Jenom momentálně je to jako složitý, protože uh, lidi uh, byl by hrozně velký tlak uh, momentálně, protože v úvozovkách jsme vlastně jako nic nedokázali, že jo ale v momentě, kdy, nebo moje taktika je třeba taková, že právě bych chtěl uh, uspět s nějakýma těma firmama, ať už jsou to fotbalové karty, nebo je to ta fotbalová aplikace, a, nebo případně vymyslet ještě, ještě něco jako dalšího a ono v momentě, když už máš za sebou nějaký projekty, máš za sebou vydělaný jako větší peníze, tak je to taky braný úplně jinak. Jo, protože já, když půjdu dělat takovouhle pozici, tak ji nechci dělat kvůli tomu, že tam je dobrý plat. To mě vůbec nezajímá. Já to chci dělat kvůli tomu, že, že prostě peníze budu mít o, o z jiných věcí, prostě, co už si do té doby jako udělám, abych měl pasiv do té doby. A potom jednou bych chtěl asi dělat jako sportovní ředitele. Asi, asi jako jo, pokud mi nepřepne a nebudu chtít ležet někde na pláži ani nic nedělat, což si myslím, že u mě asi nikdy nehrozí tak bych jakože chtěl jednou dělat sportovní ředitele v nějakém klubu, ale, ale, ne tím stylem, že tam se vydělává 300 tisíc měsíčně, tam chci. Jako tímhle stylem určitě ne, prostě spíš tím stylem, že chci prostě ten klub někam posunout a dostat se, dostat se, někam dál a ale byl by to jakoby hodně, hodně zajímavý a myslím si, že by nás to hodně bavilo. Jo, hodně. <laughs> jako, jako, jako brutálno. A, a jako první jako velkový to kde bych dostal kudle pozici, tak první, komu volám je velkový <laughs> Takže... Vy jako jste viděli jistot, tu filozofii nastavenou, takže... kurva, tam. <laughs> <laughs> jako ono, ono takhle to zní hrozně tak jako, že... M, jako reálně. Ale otázka je, jaká by právě byla potom ta realita, ty ta politika zatím a tak dále, že ono to není jenom jenom o těch fotbalových rozhodnutích. Na druhou stranu i ty fotbalové rozhodnutí jsou velká, velká, obrovská část, takže jako já bych jednou určitě hodně chtěl a uvidíme. Momentálně se na to neupínám, dalších deset let to dělat určitě nebudu. Hmm. No nikdy neříkej určitě, ale nepočítám s tím a ani se do toho snažit nebudu dalších deset let. Ale až mi bude 35 a, a víc, tak to už je jakoby, trošku čas, kdy už na tím chci začít jako, přemýšlet aktivnějíc a dostat se do kontaktu, do kontaktu, mezi ty lidi. Já si stejně myslím, že ono je to o, jedn, o hlavně jedné věci. Je to o kontaktech a je to o kontaktech a ty lidi tě musí poznat. Ty lidi musí přemýšlet nebo poznat, jak ty přemýšlíš nad fotbalem. A v ten moment věřím tomu, že když se budu osobně na dlouhodobý bázi znát s někým, kdo dělá v nějaký jako fakt v hodně vysoký pozici v nějakém fotbalovém klubu a pochopí, moje nebo velkovo přemýšlení o fotbale, tak se vůbec nebojím o to, nebo vůbec se nebojím toho, že by nám nenabídla jako práci. Takže, takže jako tak, ale, ale primární, co, co, je u mě, tak já to nechci dělat ze žádnou cenu z finančního hlediska. Já prostě finance si chci vyřešit teďka v následujících pěti až deseti letech a potom, potom se vrátit jako víc, více jako do toho fotbalu a a zkusit, zkusit, co se dá dělat. Třeba jednou vyhrajem ligu mistrů <laughs> Takže tak, kdo ví, času je dost. Vaše cíle na rok 2020? A máte nějaký cíle na YouTube? 21. Pojď <laughs> ty, velká mm, Já nějaký taký cíl nikdy nemám, nikdy si ho prostě nedávám, snažím mm. se robit maximum, co se dá a asi takto bych to uzavrel. cíl je prostě být spoko a být v čile, být úplně v pohodičke vysmiatý. a to je asi cíl prostě nedepkárit nez, nezaoberať se nezmyslami, blbostiami a nevytvárat problémy tam, kde jsou tam, kde nie sú, pardon čiže to je asi taký úplně že primárný cíl prostě být spoko týpek, jako jsem teraz posledný rok, to je asi to je asi taky největší můj cíl Uhum, uhum. jo, s tím, s tím to mám podobně prostě být v pohodě, nic moc extrémně úplně nepřehrocovat a co se týče nějakých materiálních cílů tak já jsem si dal, že bych chtěl minimálně pět různých příjmů, nějakým způsobem a na tom se snažím nějak, sice v úplných základech ale, ale snažím, snažím se jako, jako na tom dělat že YouTube je prostě jeden příjem a potom ty další příjmy záleží, jak ty věci výjdou a tak dále, ono nikdy nevíš. Ale já jsem jako dost pracovitý člověk a mám, mm, mám, hlavně, mám pořád chuť a elán ty věci dělat, nebaví mě prostě se jít doma kuka na televizi. Mm. Takže, takže asi jeden z toho je prostě mít pět různých pět příjmů je asi největší cíl na ten rok 2020. Mm a na YouTube cíl asi jako ne, tak jako 100 000 určitě chci mít na svém osobáku, ale to počítám, že budu mít jako určitě, protože už tam teďka skoro 70. A, a jinak asi ne, jenom můj cíl na YouTube je takový, že si chci užívat ty videa, to znamená, že chci hodně cestovat, teďka jsme dělali třeba video, že jsme jeli, jsme se museli dostat do Prahy bez peněz, ale takovýhle videa bych chtěl dělat prostě po Evropě třeba, prostě koupit si jednosměrnou letenku někam, nevím, třeba do Izraele a dostat se prostě nějakým způsobem zpátky bez peněz a to, co se ti během toho natoč... stane, tak natočíš. Takže hodně, hodně jako takovýhle cestovní věci anebo věci, na které si jako normálně lidi jako vůbec netroufnou. Takže hmm. spíš, spíš jako jo, jako tak, jak jsem šel třeba pěšky do té Prahy a tak dále. Chci zkusit být ve tmě sedm dní, jet na kole k moři a tak, takže takže spíš nemám asi nějaký jako konkrétní cíle, ale spíš takovýhle videa, na který si který se jako budu užívat, no. A budu na ně je vzpomínat jednou. A internet nový, protože opět nám tu skáče celé rozkecáno hore dole. To je cíl číslo jedna. Ano. Mať internet. Ano, ano, ano. Internet je taky velký cíl. A ten no. bude ale už příští týden. Uh, hned splněný cíl, tak to začátkom roka nádherná. Koukaz. Os, budete ještě streamovat manažéra? nie. A ty ho streamuješ, ne? Jo, jsem tam, ale jakože to bylo na dvojicu pýtané, co věš. Jo, jo, jo. Ne, hele, já na to nemám čas vůbec. To je prostě nerealný. A já nezvládám manažera hrát jako normálně. Jo, já to, to... zvládám. Já streamujem no. hodinku a mám prostě dost na celý týždeň, yeah. víš. Já, já to prostě nezvládám. Já, já v momentě, kdy zapnu manažera, tak já musím hrát aspoň 4 hodiny. Kámo, zpátky a... pamětám, jako ty jsi streamoval raz 8. No, kámo, já jsem streamoval. Mm, od té, no, to ani mi neříkej, vole. 8 hodin do uzavření skupiny, byly tam třeba 3 lidi, vole. A on si prostě a dává, jasná, on mě. si streamuje. On to nezvládá. Já to, já to prostě zvládám. Já si pustím fakt na hodinku a mám manažera hmm. dost na týden. Hmm. Nemám žádnou žádný pocit toho, že som to nehrál, nepremýšľam nad tým v noci, ja si to len fakt zahrám. Teraz som na poslednom streame, koľko nás tam bolo, 200 alebo koľko ľudí, čiže je mm. na to, že ten YouTube začal iba teraz v celkom v pohode a prostě mm. už idem po polke sezóny skoro, som reálne mm. na postupových priečkach idem do Premier League a to som teraz postupil do Championship. Mm -hmm, mm -hmm, Ale to je vážne, hodink, hodinka, hodinka týždene, hodinka pol týžděně maximálne, jinak vôbec ne, lebo yeah tomu človek... Ja si nemyslím, že by som tomu niekedy prepadol, že by som to hral nonstop, protože to sa nedá. Radšej si ten futbal pozriem, alebo niečo napíšem, niečo nahrám. Ale jakože vyplnenie nějakého času a tak sem, tam, raz za týždeň, prečo nie? Ale mm. jakože trávit mm. na tom, ako, ako, ty, keby som trávil, tak to by vám jako drblo. To, to nejde. Kámo, to ale, ale ja som, ja si pamatuju, že jeden den som streamoval dvakrát po pěti hodinách že jsem dával ráno. A to, to bylo, protože já jsem se třeba dostal do fáze, kdy jsem hrál za ten Bormut, ne, kámo. A já jsem prostě se dostal do fáze, kdy já jsem měl hrozně blízko k tomu titulu. Ale hrozně blízko. A mě to, jed, mě to snad dvakrát uteklo o skóre ty vole. Já jsem měl takový nervy. A to bylo takový, že ty dohraješ sezónu a vlastně ty vole potřebuješ už jakože hrát další. A a, a a hlavně, já víš co, já jsem chodil a já jsem přemýšlel, říkám, píči, co budu dělat s tím pravým backem, ty vole. A když jsem měl nádobí, tak jsem přemýšlel nad pravým backem, víš. A říkám, koko, sam víš, že kdybych, kdybych, udělal ještě druhou formaci, kde to zkusím dát, kde to zkusím dát s těma, s klasickýma křídlama, a ne s tím, že se budu stahovat do středu, tak to by taky nemuselo být špatný. A kdybych to občas přepl na dva útočníky, no a, ta, a, takovýmhle způsobem já jsem prostě nad tím přemýšlel nad manažerem, nonstop ty vole. Mm. Prostě já jsem šel spát, a já jsem přemýšlel, koho bych mohl koupit jak bych to mohl vylepšit mm. a, to to... Je, a to je to štadion, kde prostě já jsem se nikdy nedostal ani sám, myslím, nedostanem mm. tým mojím štýlom hraně ani tým, čiže to je fajn já to beriem mm. fakt mm. Ako mm. takže já to nemůžu hrát je... jo, tam bych to nějakou uzavřel já jsem, já jsem toho manažera i odstranil já jsem odstranil tu svůj sezonu v Lestru uh, za ten Bormut takže jsme smazal všechno mm musel, protože my jsme to dlouho nestreamovali, já jsem na to jako neměl čas, ale já jsem věděl, že já si jednou zahraju a pak to, pak to, pak to, pak, to, pak jsem zase v a budu to hrát prostě furt, že furt na tím budu přemýšlet. A, a, hlavně my jsme streamovali jak spolu, tak já i sám, že jo? Hmm. A my, já si pamatuju, jak jsme, jak jsme dávali toho manažera a úplně jsme, jsem ti říkal, že ty vole, můžem streamovat, ale maximálně dvě hodiny. První stream, čtyři hodiny. Jo. <laughs> Víš? A potom jsme jeli další streamy a většinou já jsem byl ten, kdo to natahoval. Že, že pojďme ještě, nebo pojďme rád znova víš no. a, a prostě já, já, já vím, že, že jako nedokážu jenom prostě tam si to občas jako ťuknout, protože já to beru jak totální realitu, já to prostě beru jak, že, že ten tým prostě potřebuje s ním vyhrát všechno no. takže jako pro mě, no, prostě extrém týbo. je to tak je to tak no a všechno dneska kluku Máme všetko. Druhý podcast nahraný, by the way, taká futbalová informácia, konečně taká vysloveně početí na v PSG. Bang, bang. Dáme podcast o paříži asi. <laughs> asi jo, dáme. A jakože nemáme právě teďka jako fa fanouška Paříže na podcasty, máme jenom kluky na streamy. A na podcasty jako nemáme nikoho ale podle mě jako Paříž v Čechách jako fani hrozně málo lidí takže to bude jako fakt Hrozně málo, ale možno by jsme, myslím si, že tím, že tam je Početíno, takže si Paříž budeme až sem tam viacej streamovat, protože Paříž pod Početínom. Nevrávím, že hned v prvom zápase si pozrieme, ale určitě na tým budeme uvažovat. Mm -hmm, aj v lize, aj v lige aspoň mm -hmm. proti tým větším týmom, Lyon, Lille, Marseille, tam no, si yes, to vím yes, představit. Jinak yes, yes. by ty zápasy nedávali, ale s Početínom to je prostě další borec, kterého my neskutočně. Mm -hmm. Takže určitě se pozrieme na PJ, že detailnější, nejenom v lize Mistrů. Yes, jest, jest určitě, no. Takže, takže tak. Jo. Hele, pro dnešek je to všechno.